Dámy a pánové, zdravím vás, vítám u druhého dílu mého Škodovka tripu, kde jedu z západu Čech až na samotný východ Slovenska. Tohle je druhý pár, takže pokud si nechcete nechat vyspoilovat vlastně, jak probíhala doposud moje cesta, tak rozhodně se koukněte na první epizodu, vyskočí vám to tady někde nahoře, tak se na ně určitě můžete kouknout. No a teďkon přejdeme k tomu, jak teda budeme dál pokračovat. No a pro vás, co víte, jak skončilo minulý video, tak plán následovný byl, že z Prahy pojedeme 3 auta, v každém pojede jedna posádka. V jedné škodovce jsem měl jet já se svojí přítelkyní, v druhý můj kamarád se svojí přítelkyní a ve třetím měl jet táta s jeho přítelkyní, teda on jel s bratrancem mým, protože samozřejmě nemá přítelkyni, protože má manželku. No a takhle jsme měli jet až na východ Slovenska. Jenže najednou jedna škodovka je ze hry. Co teďko? Museli bychom se do jedné škodovky najednou nasoukat 4, anebo jet nějak jako divně zpřeházeně, což by úplně nedávalo smysl. Ale tak nějak by to jakože šlo. Ale umíte si představit, že to prostě už není ono. Když místo toho, že hezky jedete 3 auta, jedete jenom 2, ale se stejným počtem lidí. Ráno to vlastně vypadalo, že spíš pojedeme fakt jenom ty 2 škodovky, protože táta vlastně přišel unavený z noční, já jsem přijel někdy, kdo ví kdy, ráno. Bylo by to teda dost na hovno opravovat to a potom jet, protože vlastně spousta práce, kdo ví, jak dlouho by nám to trvalo opravit. A měli jsme před sebou přece jenom přes 7 hodiny až do Liptovský Mary, kde jsme měli vlastně ubytování. Ale nakonec jsme si řekli, že ne a že tu moji škodovku opravíme, tak jsme se dali do díla. Tady máte, jak to teda pokračovalo. Jo a samozřejmě nezapomeňte dát like a odběr, pokud se vám tenhle druh kontentu líbí. Já budu moc rád, mě to hrozně pomůže. Napište nějaký komentář pro algoritmus a třeba přesdílejte videjko, moc mi tím pomůžete. A někdy třeba uděláme se škodovkama trip přes celou Evropu nebo něco takového. Díky moc a užijte videjko. No to začne tím. Oh. Opatrně na ten lát. Ty si kouříš, kamaráde. Dali jsme se tedy do rozebírání. Prvně jsme museli vypustit zbytek vody a oleje. Nejdřív jsme teda museli zjistit, na kterou stranu se vlastně povoluje. Bylo potřeba vypojit všechny možné hadičky, kabely a sundat vzduchový filtr od karburátoru. Podle mých odborných znalostí právě vymontováváme hlavu. To jsem se naučil v My Summer Car, tohle všechno. Hlava se potřebovala očistit od zbytků těsnící pasty, no aby tam prostě dobře dosedla a nikde to neteklo. Kdyby vás náhodou zajímalo, proč tuhle práci nedělám já na svém vlastním autě, tak je to jenom kvůli tomu, že já jsem měl koupit ještě nějaký další věci, které byly potřeba. On to aj tak bude stříhat, ne? Mhm. Nebo dnes tam čutí? Ne, to on si to zase stříhat. Nebo dnes tam čutí? Na. Těžká práce. No a já jsem v mezičase vyměnil relátko, aby se dalo normálně svítit. No a jelikož nikdo z nás vlastně není automechanik, tak jsme si na pomoc museli vzít chytrou knížku. 221 utahovací momenty, to strana 100. Utahovací momenty uvádí tabulka 15, momentový klíč, obrázek 29. Šroub hlavy válců, M10 50 až 55 Nm. Matice šroubu výka hlavy 4 až 6 Nm. Matice šroubu hlavy válců M8 25 až 28 Nm. Tak. A to je matku, tak aby jde hnedý, tak on tu je. Pane redigátor, vy budete něco dělat? Já se momentálně učím. No. Kontrolujete... Protože tohle jsem nikdy nedělal. Ty ho povolili. Já to zkontroluji. Hned, dobře, chodí.
noční jazdci. To budeme, no. Jestli půjdeme, to ještě nevíme, jestli to půjde. To ještě nevíš. A to by má sralo ty kotce, že mu to opravdujeme a nepůjdeme, nakonec se skrdelkovi. No tak, už len dvě skrdelky by šly. Protože tady nikdo to nedělá, jenom já s Lukášem, ty vole. Ten Kuba se nedoplatí, ty vole, bude platit jak mourovatej, ty vole. Ha, nekoukej, nekoukej, ty vole. Ale jak ho, po, jak ho poznám při jeho šasti, či naklidzi mu to zacvakujeme. Ale já mám od doktorky napsaný papír, že jsem alergický na manuální práci. Tak si kup normální auto, ty vole, některým se musí dělat. A ono fungovalo, ale dokud nefungovalo. Já si podívejte, jak jsem špinavý. Jsem jako někdo, kdo nepracuje. Dobrý, tady musí být ten drtek, víš. Zase těžce pracuju, opravuju, nezastavím se. Ještě, že tady jsem. Přesně se na těma vystrali. Přesně, jediný zodpovědný tady. Až do velkou ty hodit si musíš. Zase jedeme, samozřejmě díky mé úžasné práci, kterou jsem na tom motoru udělal, tak můžeme teď pokračovat v cestě. Máme momentálně menší zpoždění, ale to je skoro neznatelný. Měli jsme vyjíždět v 8 a je půl druhý. To je pěkný. Tak už máma, no. Pěkně připravený. Kodovka numero 1. Zelený šršeň. Jedinej veterán. Druhá škodovka. Ta nejlepší samozřejmě, která je právě s novým motorem v podstatě. A ta druhá nejlepší. Oranžovka. Kolik je? Máme čtvrt na tři a jdeme vyjíždět. Jak říkám, jenom mírný zpoždění. Někdo na mě mluví do vysílačky. Jenom mírný zpoždění, takže vyjíždíme, jedeme natankovat a opravdu jedeme. Je to dobré, že jo? Anička jde umřít. No, máme za sebou první skoro dvě hodiny jízdy. Teď jedu samozřejmě v oranžový 120. V Praze jsme se vystřídali, není to z toho důvodu, že bych nechtěl jet s autem, kterým jsme opravovali teď motor. To vůbec, že bych to chtěl dát kamarádovi, to nejsem žádný hajzl. Ale tenhle auto je úplně celý nový udělaný a Vojta nemá vlastně zkušenosti pořádně s řízením škodovky. Tak teoreticky, kdyby se vyboural, protože u něj největší šance na to, tak u tamtý to nebude zas taková škoda. Mně to teda bude bolet u srdíčka, ale tohle je pořád jako historický hodnotný auto. Každopádně už jedeme přes dvě hodinky a jízda do spodě, cítit, že tohle tady je trochu slabší motor, ale jinak se s tím jede příjemně, je tady trochu silnější, teda trošičku tuší plyn, jo, je to taky trochu nepříjemný, ale už si zvykám. A jinak nemám tady rádio z Bluetooth, takže musím poslouchat klasické rádio. Jo, jinak je to příjemné, jedeme tak jako v klidku, hezky všichni tři za sebou, určitě jste viděli záběry, jak frčíme. A za mě moc pěkné, jenom tohle auto je taky prostě, to má je lepší, co mám povídat, no. To bude ještě krásná, teď přijíždíme do Červená Řečice. Nevím vůbec, co to je, nikdy jsem tady asi nebyl.
jede. Samozřejmě na žádné takovéhle cestě nesmí chybět cestovní párek z benzínky. Tak jsme si dali nějaký chálec a zase jeli. Random cestovní vtípek. Víte, co dělá panda, když potřebuje více prostoru? Expanduje. My jsme u hranic se Slovenskem. Za chviličku přejedeme státní hranici. No a jelikož cesta samozřejmě byla docela dlouhá, tak jsme se museli nějak zabavit. A co lepšího dělat, když jedete 3 auta, než se začít prostě předjíždět. S takovýmhle krásným západem slunce jsme přejeli hranice Česka a Slovenska. Samozřejmě to znamená, že zbytek cesty na Slovensku jsme projeli ve tmě. Sice jízdy autem ve tmě hitou jinak, to určitě všichni znáte, bylo to úžasný, ale záběry z toho nebyly nic moc, takže ty máte jenom pár takových ilustračních. No, jeli jsme vlastně až do Lůček, což je kousek od Liptovský Mary. Tam na nás čekalo naše ubytování, který bylo v podobě takový malinký chatky, kde bylo přespání pro 6 lidí, což přesně nás 6 bylo, takže to krásně vycházelo. Byl tam malý kuchyňský kout, takže i něco na přípravu teoreticky, my jsme to nevyužili, ale byl tam. Byla tam koupelna se sprchou, záchodem, klasika, a venku bylo i menší posezení s grillem, což teda my jsme ten grill nevyužili, jenom to posezení, a bylo tam hrozně moc kočiček, což teda asi není stála nabídka toho Airbnb. No a cenovka byla nějakých 1300 korun, což si myslím, že je úžasná cena, hlavně pokud to využijete fakt všech 6 lidech, to je naprosto nádherný. My jsme teda venku využili to posezení, samozřejmě jsme den zakončili krásně s pár pivsoněma. Druhý den nás probudilo ochlazení a docela déšť, takže to nebylo nic příjemného ještě v kombinaci s naší propitou nocí. Každopádně ještě celý den cesty byl před námi, tak jsme museli vyrazit. No, já jsem momentálně degradoval na spolujezdce, protože jsem ráno nadýchal nějakých 0,4, takže si mám tak hodinku
pauzu, než budu zase řídit. A potom zase pofrčím já. Každopádně za náma, nevím, za náma jedou, někde tam za náma budou. Není vidět, no. Jako vidíme, ale nevím, kde jsou. Někde tam za náma jsou ostatní a na momentálně prší, ale aspoň nám nebude horko. To je pozitivum. A jinak včera cesta úplně v pohodíce, přijeli jsme docela pozdě, ale na to, že jsme opravovali ještě auto, tak si myslím, že to bylo dost pohodě cesta. Takže teďkon míříme až do Nový Sedlice. To, na co se právě díváte, je nejrozsáhlejší zřícenina ve střední Evropě, Spišský hrad. Tyčí se ve výši 750 metrů a jeho historie sahá až do 5. století před naším letopočtem. Díky jeho dlouhosahající historii dokážete na hradě spoznat spousty historických slohů mísících se dohromady. Do vnitřních areálů hradu se platí vstupné a tam jsme ani neměli v plánu jít, ale výhled je tady opravdu úžasný a každému, kdo pojede okolo, doporučuji se na hrad zastavit. Ještě předtím, než jsme navštívili Spišský hrad, jsme se vlastně ještě stavovali v Popradu, tam jsme se stavovali na jídlo, ale jídlo nebylo nic moc, takže rozhodně restauraci Stodola v Popradu moc nemůžeme doporučit. Koukli jsme se na nějaký menší závady, jakože neblikal blinker, jo, takže taky jenom malinkatý závady a mohli jsme zase vyrazit na cestu. No, po návštěvě Spišského hradu nás ale čekalo něco, čeho jsme se trošičku báli. Čekala nás totiž cesta přes horský průsmyk Branisko. V nejvyšším bodě má průsmyk nadmořskou výšku něco kolem 750 metrů. Přímou čarou se tedy jedná o převýšení 150 metrů na vzdálenost pouhých 300 metrů, což by byl opravdu krpál. Proto je samozřejmě silnice značně klikatá a od spoda na vrchol Braniska je to nějaké 3 kilometry. I tak má branický průsmyk v nejprudších částech 12% stoupání a to opravdu pro skoro 40 let starý auto s nějakýma 37 kW není úplně optimální cesta. Díky bohu, že jsme to nemuseli jet v zimě, když by byla třeba ještě námraza. Cestou přes průsmyk navíc potkáte nějaká auta jen vzácně. Všichni totiž jezdí tunelem, který vede přímo pod Braniskem. Tam se totiž nachází s délkou téměř 5 km nejdelší dálniční most na Slovensku. Taky proč by někdo jezdil takovýhle serpentíny se starou rozbitou cestou, když si může jet krásně rovně tunelem, že? My jsme ale odvážlivci a chceme nějaký dobrodružo. Právě projíždíme Braniskem, že krásně na trojku točíme to tady, ale škodovky jedou. Nezničitelný stroj a vyjde, valím to docela rychle. Skoro 60. No, špinový odskal si nevšimejte, není tady voda po vstřikovačích.
trošičku otáčky, protože teď on bude zase zatáčka. Jo, na trojku boje. Trojka úplně krásná. A jsme na vrcholu, jo, to je ono, je tam kříž a památník a domeček, to je všechno. Čekali jste něco víc, tak bohužel zklamu vás, nic víc tam není. Ale vyjeli jsme nahoru, někdy bylo potřeba zařadit dvojku, na chvilku trochu to točit, ale škodovky to vyjeli krásně, takže myslím, že paráda, pokračujeme v jízdě. Když vám se auta vypadne. No, usvící. No, takový pidi problémky. Jako nesvítící brzovka jedna. To je jedno, tohle auto nejde přehlídnout, tom brzovky. Máme Nanuka. Projeli jsme Branickou úspěšně. Můžeme pokračovat, máme to nějaký 2 hodiny. A vítám vás na prvních prečovských pretěchoch veteránů. Nalevo máme 125 a napravo máme 136. Tak to bude naším favoritom. A vyrážajú a zelená 136 sa dostáva do vedení. 125 je na chvostu a vyzerá to, že už máme jasného víťaza a bude to zelená 136. Tak dámy a pánové, dorazili jsme do nové sedlice. Všechny auta, jak vidíte, drží. Všechny dojeli bez jakýkoliv vlastně větší závady, takže neskutečný jako... Prostě ty auta jsou kvalitní, co vám jako mám povídat. Nebylo to ani tak dlouhý, jako ono to je dlouhý papírově, ale reálně ten čas strávený v tom autě, hlavně když takhle jedete třeba právě ve 3 autech, tak to nepřipadá tak dlouhý, protože prostě furt se nějak objíždíte, předjíždíte, závodíte na semaforech, takže to relativně uteče. Byla to sranda, bylo to super, neskutečně jsem si to užil, teď tady strávíme 2 krásné dny a potom cesta zpátky do Prahy, takže tam to je ještě takový dovětek, snad to nebude dlouhý dovětek, kde se nám třeba ulítne kolo po cestě nebo tak, jo, to doufám, že ne. Mimochodem, tady určitě jste si v průběhu videa mohli všimnout, že máme Dunaj Transservice SRO, tak tohle je v podstatě náš sponzor na tohle video, zaplatil nám všechen benzín, co jsme víceméně projeli tady na Slovensku, je to slovenská firma, takže můžete si o tom tady takhle pročíst víc, my moc děkujeme. No, na tachometru mám 991 km, 9 km mi zbývá, abych tam měl ten 1000, respektive on by tam nebyl 1000, protože tam chybí na to číslice, takže by se to hodilo zase na nulu, ale kdyby se mi nevysral ten motor a já bych dojel do té Prahy, tak to padne přes tu 1000 a takhle to tam nepadlo cestou sem. Ale jakoby
měla by tam být ta tisícovka, takže opravdu tím, jak se jelo fakt jako okolo všude možně, tak to nakonec bylo přes těch 1000 kilometrů. Tyhle si poslední úseky tady, kde byly ty opravdu velký kopce, než se vlastně vyjelo z té Sniny do Nový Sedlice, jak se jede ta trasa, tak tam už jsem na nějakých místech musel dávat i dvojku, abych jako jel do toho kopce, ale auto jako jelo, nejsou tam velký problémy, jo, ono si to poradí, takže to je v pohodičce, ale je to prostě taková sranda jízda, no. Musí vás to bavit, aby vás bavila ta jízda. Každopádně cesta byla super, hlavně tenhle poslední úsek do nejvýchodnější vesnice, tak tahle cesta, to je prostě fakt žůžo v těchto autech, nádhera. Který auto je tady nejlepší? Ta oranžová, ta zelená, anebo tahle? Mně se zdá, že asi hnědá je nejlepší. Tadle? Mhm. Proč? Lebo... Mhm. Je to krajší farba, jak ostatní. Tohle se ti nelíbí? Ale to je moje. Tadle ta? Ta je moje. Ta se ti jako nelíbí. Kolik bych jí dala z 10? 0 je nejhorší, 10 je nejlíp. Ako není špatné, tak... Hele, dojela jsem z Prahy. Tak 7 z 10. 7? Ok. Dobře, to beru. Děkuji za skvělý názor.